Takže ideální místo na dovolenou. Kdo by jezdil do Chorvatska? Ne, vážně, kdo by jel 11 hodin do Chorvatska, když za 11 hodin můžete být tady, na Francouzské riviéře? Nechápu, kdo by jako letěl letadlem, to když může jet autem. Aby bylo poznat, že jsem Čech. Tady prostě v celém městě není jediný Starbucks. Bonasera. Tak kolik? 29. Non ce l'ho da cambiare, non ce l'ho più piccoli. Lo siento. Più piccoli. Paní říká, že nemá menší. No, tengo solo 100. Però non ce l'ho da cambiare. Jo, je to 29,50. La carta non ce l'ha? Un momento, por favor. Sì, grazie. Tohle je tady asi moc peněz. Tady dáváme dohromady peníze, protože stovka je to měla, super. Grazie. De nada. Grazie, arrivederci. Při vjezdu do Mentonu nás zastavili policajti, dva mladí kluci, sympatiáci, ale ani slovo anglicky, přitom v našem věku, takže už by měli umět vůbec, absolutně. A no nic, tohle Menton, město citrusů a citrusových slavností a my už se blížíme k ubytování. Takže zadal jsem kód, dveře se otevřely a klíče byly na smluveném místě. Ho, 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 jdem vybalovat. Tak, klíče byly pod rohožkou, to je super. Jsem koukal ten zázrak za 100 euro na noc. Tyjo. Ty úsporky, než se rozjedou. Asi se budem zouvat, že? Ha. Tyjo. Hele, psací stůl. Rozkládací. Tady budu spát asi já. Hele, super, že to mají i normální deku. Takže když si budeme chtít povlíct deku, jsou to ručníky. V této části Francie je spousta ubytování, kde píšu, že ručníky jsou za případ. Tak já doufám, že to bude čistý. Tak. Tady je ložnice, ta nevypadá úplně špatně. Tady je balkon. Yeah, tak ten balkon je boží. To je super. Wow. Je, to je běhací. Promiň. Hele, a tamhle je asi moře. Tyjo. No tak super. Hele, to se mi líbí. Pravý francouzský okno. Tady balkon na kruasány, kafe. Taková klasická francouzská ulice. Hele, naproti bydlí takový nějaký určitě typický Francouz, co bude ráno vykuřovat. A tamhle by mělo být moře, z toho mám velkou radost. A tady je kuchyň a jídelní kout. Hele, televize, já jsem vzal pro jistotu vlastní Chromecast i vlastní modem s vlastním internetem. Protože internetům v ubytovacích zařízení moc nevěřím, ale tady je úplně vybavená kuchyň, tyjo. Dá se rozsvítit. Jo, dá. Hele, tady je úplně vybavená kuchyň. Teplá voda dokonce ve Francii, tyjo, super. Le kávovář. Le mixer, le toaster, le fraîchovač. Le mikrovlnná trouba a tady je le sporák. Tak, tady to jo, jako za 100 euro takhle kousek vodnou, že mi to přijde docela fajn. Je tu čisto. Snad jo. Tak, akorát máme jenom jednu sadu klíčů, což teda jako my s manželkou odcházíme vždycky jako separé, pak se někde potkáme, tak vůbec nevím, jak tohle řešit. Plus to parkování je na part, ale jinak jako ten apartmán. Tam ta jeden pokoj vypadá jako vězeňská cela, jo, o tom žádná, ale tam budu spát já, mě to nevadí, já nejsem žádný estet. Ale jako jinak dobrý, si myslím, já ten balkon se mi líbí. Škoda, že nemůžu mlíko, žral bych tu kroasány dnes a denně. Ale poruším to, občas si dám kroasány. Mimino nám přišlo naproti, ahoj Mimino. Jo, to je úroveň té profesionality. Hele, tohle nejde zavřít, jo. Tohle jde jenom zamknout. Takže když já půjdu ráno pro kroasány, tak jsou dvě možnosti. Buď to tady nechám takhle rozglábený, prostě, nebo manželku zamknu, ale kdyby se něco dělo, tak prostě se odsud nedostane. Ty vole. A za těchto podmínek ten člověk tady nechá prostě jedný klíče. Lidi, nevyužívejte soukromí ubytovatele, jezděte do hotelů, síťových hotelů ideálně, jo? Fakt.
No, myslím to s vámi dobře. No. Musíme zapojit Chromecast. Tak. A je to. Tak, ještě zapojíme tady. To je USBčko, nikdy člověk nezapojí na poprvé, protože už jsou USB-C. Tak, vlastní modem. A je bomba. A tady nebudu řešit, jestli mají upload 5, 10 nebo 15, když budu chtít nahrát video na YouTube, že jo. Nebo na Facebook. Tak. No a fungujeme po svým. Tak to má být. Žádný kolektivní hovadiny a společné věci. Hele, je to super, je to super, už to jede a můžu si tam pustit tohle sympatiáka, což doporučuju všem. Tak, ta cesta nám zabrala 13 hodin celkem, od dveří ke dveřím, včetně všech přestávek, jídel a tak dál. A já bych rád k tomu něco řekl, ještě se pojďme podívat, spotřeba 8,2 a dojezd ještě 280, to je hustý. A ujetá vzdálenost 1100 km, jo. Za prvé mě hrozně těší ta spotřeba, protože tohle auto je vlastně 280 koněvý přeplňovaný 2 litr. A takhle nízko jsem se nikdy nedostal, z toho mám obrovskou radost. A další věc, tyjo, vypadám jak smrtka na tom bílém světle, tyjo, se budu muset přibarvit. Není to moc žlutý už? Dobrý. Tak, další věc, 13 hodin čistého času, znamená, my jsme odjížděli někdy v 9 a přijeli jsme sem v 10, jo, takže 13 hodin včetně všech zastávek, ode dveří ke dveřím. A je to úplná pohoda, jo. Za prvé nechápu, když to je podobná vzdálenost i časově jako Chorvatsko, kdo by jezdil do Chorvatska, když může jet prostě tady na Riviéru, hned vedle Monaka, kousek od Nice, kousek od Cannes. Dá se odsud udělat výlet do Saint-Tropez, takže prostě úplně nesrovnatelný s nějakým Chorvatskem. A za další letadlo. Jo, ono něco tuším lítá z Prahy, jenomže ono to nelítá, že si řeknete, já bych v sobotu v 9.30 chtěl vyjet. Vy musíte jet třeba ve čtvrtek v 6.30 ráno nebo naopak v 15.30, protože prostě vy to letadlo nevlastní, ten rozdíl od auta. Další věc, kdyby z Karlových Varů jel do Prahy, to je hodina a půl, tam hodina nějaký odbavení, podobný nesmysly. Tahám si kufr, jo, což tady jsem vytáhl jenom do auta a pak z auta. A takhle bych je musel tahat do taxíku nebo někam parkovat, potom do toho letadla. A pak, a jo, úplně nesmysl, ale vemte si to časově. Když teda pominu to neskutečný nepohodlí, neustále něco tahat, ještě si nemůžete vzít všechno, my jsme měli plný kufr, tady nás znáte, víte, jak cestujeme. A dobře, takže pominu to, že je to šíleně nepohodlný, protože furt taháte kufry z letadla do letadla, z taxíku do taxíku a tak dál. Pominu to, že se mačkáte v nepohodlném prostoru, kde určitě nemáte odvětrání zad. Pominu to, že jste s lidma, který jste si nevybrali a jste tam prostě v nějaký plechovce. A teď pojďme teda řešit ten čas, jo. Takže máme milion nepohodlí. OK, bude to asi mnohem levnější, protože letadla jsou dneska tak strašně levný, že to je až úplně neskutečný. Ale pojďme teda řešit čas. Takže za hodinu a půl se dostanu do Prahy. Hodinu budu teda na tom letišti, někdy hodinu a půl, dejme tomu hodinu, to mám 2,5 hodiny, samotný let bude. Tak 2 hodiny, to může být, s nějakým, než se dostane, že jo, na runway a tak dál. Takže to jsme 2,5, to jsme 4,5 hodiny, pak půl hodiny, než vám odbaví zavazadla, to jsme na 5 hodinách, sedáte do taxíku a jedete sem, to máte 6 hodin, OK. Takže, no a ono to z nic bude spíš tak, hodina a půl, takže tak 7 hodin. Znamená, ušetřených sice 6 hodin, možná nějaký koruny, ale další věc je, že si tady pak musíte pronajmout auto, pokud teda jako nechcete chodit jenom po Mentonu, protože stejně jako chcete asi podívat do Monaka, do Nice, takže nechápu, kdo by jako letěl letadlem, to když může jet autem. A snad jedině ta cena, no, protože jako já si myslím, že letenku do Nice seženete tak zpátečku za bůra na osobu. My jsme 4, koupili bychom 3 letadla, to je 15 000 tam a zpátky. No počkej, tak to není ani levnější. Jedině, že by člověk letěl jako ekonomi třídu, ale tak to už je jako fakt extrém. Tělo, to asi, to už se nedá srovnat s autem, to už jako bych sem asi radši dojel na kole. A víte co? Ono je to asi všechno jedno, koukněte. Tyjo, navzdory všem mým připomínkám k tomu apartmánu si myslím, že ta poloha
je úplně perfektní. Hele, koukejte. A jdeme k moři. Takhle nějak jsem si to představoval. A tamhle je kasino. Tyjo, krásné ráno z Francouzské riviéry. Mám radost, že jsme tady, čekal jsem trošku víc sluníčka, ale zase je teplo. No a víte, co je ještě skvělý? Moje obuv. Aby bylo poznat, že jsem Čech. Jo, je to tam. Hele, to je neuvěřitelný, jsme na Francouzské riviéře, Azurový pobřeží, člověk by čekal, že tady budou turisti a oni ne, my to dáme všechno ve francouzštině, aby tomu anglicky nikdo nerozuměl, respektive aby tomu nikdo nerozuměl. No, město je to nádherný, o tom žádná. Jo, je to fakt krásný město, má to atmosféru, ale mám hlad, docela rád bych posnídal a jedna věc mi tu chybí. Tady prostě v celém městě není jediný Starbucks. Musím říct, že mě Menton velice příjemně překvapuje. Jsem se trošku bál, že to bude taková ta typická francouzská sterilní nuda. A snobská samozřejmě. A dívejte se, tady to žije, tady je to fajn, tady chodí lidi, tady jsou stánky. Pecka. Dokonce mě překvapilo, že většina supermarketů ve městě má v neděli normálně otevřeno, některý dokonce do večera. To je hodně velká výhoda. Co je ale docela průser, my jsme docela hlučná rodina, já natáčím, takže je mě všude plno, jsem slyšet. A pro Francouze ruština je hodně podobná češtině. A to dnešní doba, to v dnešní době prostě není dobrý, no. Přemýšlíme, že bychom si nechali udělat trička, jsme Češi, ne Rusové, jo, nebo třeba Slava Ukrajině, nebo něco takového. Uvidíme, ale koukněte. Tady je to moc fajn. Hele, tohle vypadá jak jedna scéna z filmu Půlnoc v Paříži. Jeden kus za 8, dva kusy za 15, jo. Hele, a tady pizzeria, tak si jdem možná najíst, co? V Mentonu je super to, že je hodně ovlivněn Itálií, takže tady mají dobroty jako Aperol Spritz, je to tady samá pizzerka. Já když jsem se tady procházel a koukal jsem na ty ceny, tak by to přišlo šíleně všechno drahý, jenomže voilà, my jsme hned u moře, jo, takže když potom člověk jde do centra, tak tam už ty ceny jsou poměrně normální. Ještě mě překvapuje jedna věc, ono je 21 stupňů, je poměrně dusno. A dívejte se, jak jsou ti lidi v oblečení. Tady ten pán třeba, tak ten má dokonce na sobě péřovku, jo. Já vám zkusím ještě zprostředkovat někoho trochu z větší blízky, ale je mi to trochu trapný. Já nejsem úplně takový ten zuřivý reportér, který by někomu dokázal strčit objektiv přímo pod hubu. Ale koukejte na toho pána, jo. Třeba tak ten má normálně péřovku, prostě. A tady máme teploty, které jsou u nás, jo, tenhle taky, jo. Máme tady teploty, které jsou u nás běžný třeba i v létě, jo, prostě. A jak říkám, tady je docela velká vlhkost vzduchu, takže je tady trošku dusno. Koukněte se, tady paní má prostě šátek kolem krku. Jo, viděl jsem ženskou v péřovce a měla šálu, jo, na snídani ráno. To bylo kolem 17 stupňů, 16-17, ale doprčit péřovka. Takže, ale ty výhledy jsou tady úžasný. Hola. Člověk neví, jak má tady na ně mluvit. Hodně lidí tu mluví italsky, což je fajn. A jsme zase u kasína. Hele, tady pán konečně normálně oblečený, v konce letněji než já. Já blbec jsem si vzal na sebe svetr. Takže spíš zapadám tady mezi ty frantíky zimomřivý. No a ještě jedna věc. My jsme prakticky vlastně na Azurovém pobřeží. Tamhle je Monako za tím kopečkem. Jsme fakt pár minut od Monaka i pěšky, to není daleko odtud. O něco dál jsme od Nice. A tady krásně vidíte, já doufám, že to je vidět i na té kameře, jestli ne, to klidně nabarvím, aby to vidět bylo, ale ta voda je prostě azurová. Jo, tohle vidíte tady v Mentonu, uvidíte to i v Nice, tam je to možná vidět ještě líp, ale tohle je přesně důvod, proč se to jmenuje Azurový pobřeží. Nedaleko odtud je silnice z filmu Šimona Matouš jedou na Riviéru. Já jsem se díval na aktuální fotky a na fotky z filmu a moc se tam toho nezměnilo. Uvidím, třeba si nejdu čas a zajedu si tam. Je to vlastně, kdy oni Šimona Matouš tím kamionem nebo tím nákladňákem překračují vlastně italsko-francouzskou hranici. Ono tady v Mentonu ten italský vliv je fakt jako velký
a je to fajn, že my máme rádi Itálii, ale ty restrikce současný covidový nás hodně, hodně odrazují to, abychom tam jeli. Tak tady máme kus Itálie ve Francii, kde už nejsou prakticky žádný podmínky a žádný omezení. Myslím, doufám. Do Monaka to máme, co by kamenem dohodil. No, ale ten zbytek, ne takový ten běžný provoz, řešíme tady v tomhletom krásném městě, který bychom třeba ani neobjevili. Mimochodem, Menton byl součástí Monaka až do roku 1848, v době, kdy Monako byla citrusová velmoc. No a ty citrusy Mentonu samozřejmě zůstaly. Jsou tu každoroční citrusové oslavy a je tady jedna taková zajímavá věc, o kterou jsem se s váma chtěl podělit. Tamhle je Itálie a hned za mnou je Monako. My jsme v tom malinkém pásku Francie mezi Itálií a Monakem. Takže, pokud chcete zažít takový ten šmrnc a to kouzlo Francie s italskou pohostinností, tak Menton je úplná bomba. Co mě příjemně překvapilo je, že na rozdíl od zbytku Francie, kde v neděli odpoledne zavírají supermarkety, tak tady bylo ještě všechno otevřené, skoro všechno. Takže, ideální místo na dovolenou. Kdo by jezdil do Chorvatska? Ne, vážně, kdo by jel 11 hodin do Chorvatska, když za 11 hodin můžete být tady, na francouzské riviéře? To nedává smysl. A ještě jedna malá poznámka. Stres před odjezdem. To je hrozný, to je pokaždý. My cestujeme často a já jsem se toho zatím nedokázal zbavit. Já se vždycky chci vracet do uklizeného, takže díky manželce za to, že tohodle úkolu se vždycky hostí ona. Samozřejmě zbalit, odnosit věci do auta, zamknout blá, to je úplně hrozný. Ale já si myslím, že by měla existovat nějaká služba, která vás těchto těch problémů zbaví. Někdo, kdo prostě za váma zavře dveře, odnosí vám kufry, uklidí. No a vy vlastně odjíždíte na dovolenou, aniž byste se museli starat o nějaký nošení těžkých zavazadel, přičem si vždycky poškodím nějaký kus oblečení, odřu auto, protože jsem nemehlo. No a nebylo by fajn vracet se po dovolený do uklizeného, aniž byste museli uklízet? To je možná docela dobrý podnikatelský záměr. Tak jo, my jedeme do Monaka, vy si zatím mějte hezky a těšte se na další díly, protože tady odtud jich bude, doufám, poměrně hodně. Asi si to tu prodloužíme, to bylo vaše plešatý hovado.